Ahoj děti, matýskovou matematiku máme otevřenou na straně, která je nadepsaná 3, plný trojúhelník a pokračujeme druhým cvičením. Juj, to je dlouhé zadání, tak to si asi přečteme společně. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, piš a vymaluj. No, to možná za chvíli zapomenu, co všechno mám dělat, protože mě tady zajímá ještě tato karta. Vždycky, když je tam nějaká karta, tak je tam něco nového. A Matýsek tady má nový obrázek. S takovým měžcem nebo sáčkem pitlíkem na peníze. Co to znamená? No, když se podívám do jeho druhé ruky, tak tam vidím nákup. On byl nakupovat. Že by se to četlo, nakupuj, no uvidíme. Tady ten obrázek zrovna máme. A je tady ještě jeden obrázek. Co na něm je? Jedna a jedna je dvě. Hm, to je jasné. Aha, a teďka to Matý se chce znázornit, ale korunama, mincema. Jedna koruna a jedna koruna rovná se dvě koruny. Hm, tak to je jasné. Ale pozor. Kdyby to chtěl zaplatit tady v tom měžci, v tom sáčku, tak tady nemá dvě jedničky. Čím pak to zaplatí? A matýsek to zaplatí jednou dvou korunou. Jednou mincí, která má na sobě dvojku. Takže nějaké zboží, které bude stát dvě koruny, mohu zaplatit buď dvěma mincema s jedničkou, dvěma korunama. A nebo jednou mincí, která má na sobě dvojku, dvou korunou. Pojďme si tohle trošku procvičit tady na tom interaktivním cvičení. Jablíčko za korunu. Tak, kterou minci vyberu? Tuhle? Ne, ta má na sobě dvojku. Ta jsou dvě koruny. Tou zaplatím dvě koruny. Mě stačí tahle mince s korunou. Výborně. Tak, víno za dvě koruny. Dvě kolečka, je vám jedno jaké. Mm -mm, to ne, tohle dvě a jedna, tímhle tím, těmihle penězi bychom zaplatili tři koruny, nám stačí jedna koruna a jedna koruna rovná se dvě koruny. Tak za korunu švestka, chvíli počkám, vy mě ukážete, to hroznové víno čím zaplatím, dvou korunou, hrušku, no tady... Tady je taky dvou koruna, ale pozor, je tady ještě koruna? Tak to ne, to už by bylo moc, už by bylo tři koruny. Takhle, dvě, jedno koruny. Matý se k nás chválí, takže jdeme zpátky a už se pustíme do těch úloh. Já už jsem zapomněl, co bylo v zadání. Vždycky, když to zapomenu, tak od toho je tam to zadání. Já se k němu vrátím, takže co nejdřív. Jo, číst. Máma. Kupuje švestku za jednu korunu a jablíčko také za jednu korunu. Tak, otázku, na co bych se mohl zeptat? Mhm, vím, kolik stál nákup, kolik maminka zaplatila, výborně. No a odpověď, tu musím nechat, až to vypočítám. Teď jdu počítat. No a abych to vypočítal, tak co? Tady doplním ten příklad. Švestka za korunu, počítám a píšu, tak jedna koruna a jablíčko za korunu, takže také dopisují jedna a jedna, je dvě, výborně, a teďka mám vymalovávat, počkat, já jsem zapomněl na tu odpověď, když už jsem to vypočítal, tak kolik maminka zaplatila, to byla ta otázka, a už to slyším, kdo to říká. Maminka zaplatila dvě koruny, tak se jdeme podívat do peněženky, aby nám to zaplatila. Tak v peněžence má maminka takhle tyhle mince, a aby zaplatila tento nákup, tak vybrala dvě koruny. Ale tady má takový měšec, a jak to zaplatí v měšci? Tady nemá dvě jedno koruny, a kdyby dala dvě mince, jedna a dvě rovná se tři, tak to takhle ne. Takže vytáhne z měšce jenom tu dvou korunu a zaplatí to dvou korunou. Rozumíme? Bezva. Tak jdeme společně ještě na druhou slovní úlohu. Čím jsme předtím začali? Čtením. Tak čtem. Ala kupuje jablíčko a rušku. Otázku. Chvíličku počkám. A? Jasný kolik zaplatí Ála za tenhle nákup. Tak jdeme počítat a budeme psát. Jablíčko, to už víme. Tady otaď, že stálo jednu korunu. A cena hrušky už je tady doplněná a 2. Takže víme, že ta hruška stála dvě koruny. Jedna a dvě je tři. Takže odpověď na otázku, kolik Ála zaplatila za nákup. Ála zaplatila 3 koruny. No a máme vymalovávat mince. Ála má peněženku, má tam tyhle mince a platí 3 koruny. Jedna, druhá, třetí koruna. Nákup je zaplacen. No ale nebo má tady ten měsíc a tady nemá 3 jedno koruny. Sice tady má tři mince, ale kdyby to dala všechno, to by bylo moc. To ne, no, stačí méně. Co, s čím to zaplatí? Tak, jedna a dvě rovná se tři. Tak, to může zaplatit takhle. No a teďka jsme si vyzkoušeli dvě slovní úlohy. A já vám dám možnost, abyste tuhle, tu třetí, zkusili sami. Přerušte si video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste to zvládli? Možná, že jste chlapce pojmenovali, ale já řeknu jenom: chlapec kupuje hroznové víno a jablíčko. Otázka zněla. Kolik chlapec zaplatí za nákup? O hroznovém vínu víme, že stojí dvě koruny, to je tady už doplněné, a jablíčko to doplňujeme tady, už tady a tady, takže jablíčko za jednu korunu, dvě a jedna je tři. No a nezapomněli jste na co? Na odpověď. Chlapec zaplatí za tento nákup tři koruny, nebo nějak podobně jste to řekli. A teďka jste začali platit. Tak, chlapcová peníženka má zaplatit tři koruny. Jedna, druhá, třetí. No, a v měšci? Koruna a tadle, a nebo tahle dvou koruna. Tak já to udělám takhle, tady. Tak, vybarvím to nebo ne? Trefím se a zabarvil jsem to moc všechno. Ale je to tahle ta. Tak, tadyhle ještě teda doplníme tu dvojku, jak jsem ji smazal. Dobrý, no, co by to chtělo? No, podívat se na řešení. Tak takhle to má, ano, my jsme mohli takhle zamalovat ty tři koruny, anebo takhle zamalovat ty tři koruny. Dost dlouhé cvičení, možná že náročné, ale začali jsme se učit pěkně nakupovat. Myslím, že jsme to krásně zvládli.